Dnešní magazín o filmu, o českém animovaném filmu, začneme na návštěvě u rockového kytaristy Michala Pavlíčka. K Pavlíčkovi s námi přišli i Vladimír Švec a Ondřej Pecha. Zdá se, že nejmladší autoři v našem animovaném filmu vůbec. Chtějí po něm, aby jim zase udělal hudbu k jejich novému filmu. Bude se jmenovat Hej mistře, už je nakreslený a bude o muži, který se minul svým povoláním. Trochu právě si myslím trošku jinak. Tady u tohohle. Tady u tohohle právě v tom začátku teda to monumentální, ale tam potom takový satiričtější. Že ono to není takový to závažný, nebo není to s těma razítkama, jak to bylo u toho Raidanu. Ale já třeba jsem dělal takovouhle muziku jednu, co třeba tohle. Asi byla dobrá, no. Pokud by to sedělo v té animaci, tak by to bylo perfektní. Samozřejmě to jsou dva hlasy, že jo? No. To bylo potom dělaný jako symfonia celý. Jo. Víc. No tak takováhle nějaká nálada by byla úžasná. Větší blázinec. Ale podívejme se na kousek prvního filmu autorské dvojice Pecha Švec, byl to Daidalos, a byl o tom, jak je těžké uplatnit vznosnou myšlenku, když na to potřebujete stovku razítek. Se u nás v Českých Budějovicích poprvé konal specializovaný festival kreslených a loutkových filmů Animafilm. Tam tehdy dostal hlavní velkou cenu Jiří Bárta za Krysaře, film, který s udivující bravurou zlomil tradiční představy o loutkovém filmu. Na čem teď po Krysaři pracuje Jiří Bárta? Krysař to je jaksi uzavřená věc, že jo, kde což byl teda loutkovej film především, že jo, čistě loutkovej film, jaksi s výraznou stylizací výtvarnou, že jo, dekorace loutky a podobně. Zatímco tady jde úplně asi o jiný druh technologie. To, co mě na tom taky asi lákalo, bylo spojení toho humoru a hororu, jo? Že to je, myslím, takový zvláštní spojení, který je daleko působivější, než když je to jenom horor, a nebo než když je to jenom teda groteska. Ono je to posunutý. Já když jsem teďka viděl ty první denní práce, tak mám z toho dojem, že to je jakoby, působí to jakoby film, který vznikl před 250 lety, takže to samozřejmě tomu dodává něco, co je nezdělitelné, co nemůžu jako opsat nebo popsat. Bárta natočil hraný film a teď ho okýnko po okýnku vybarvuje. Bude se jmenovat Poslední lup a bude to groteska, i když bude o upírech. A teď pojďte s námi do podivuhodného koutu Prahy, který se choulí pod Muselským mostem Klementa Gottwalda. Je to studio loutkového filmu, ve kterém skoro 30 let vznikaly slavné filmy. Filmy, které všichni známe. Milovaný seriál o velkém a malém medvědovi Pojďte, pane, budeme si hrát, Jabloňová panna, nádherné pohádky podle knížky Jiřího Trnky, Zahrada, celý seriál pohádek o kocouru Mikešovi podle Josefa Lady, který natočil Josef Kluge. Tento ateliér jeho posádka brzy opustí, přestěhuje se do nové budovy loutkového filmu na Barandově. S trochou nostalgie si ho teď ještě prohlédněme se zasloužilým umělcem Břetislavem Pojarem, který ho kdysi založil a který tu ty skvělé filmy točil. V
Tohle studio vzniklo asi v 59. roce. Je to bývalý velký štukatelský ateliér, jehož sláva spadala tak do let 20., kdy dělali většinu zakázek pro pražské domy. No a my jsme vlastně sem přišli, když tady ještě všecko bylo, co po tom štukatelském ateliéru zbývalo. V zahradě byla spousta odlitků soch nejrůznějšího druhu. Od kopie Vltavy, kterou každý zná, která stojí u mostu u Národního divadla, až po Radegasta, který stojí na vršku na Moravě. A mimo to tady byly hlavy různých českých velikánů. Takže v té zahradě, která původně byla takovým výstavním parkem pro sochy, která byla původně jaksi velice organizovaná, tak když my jsme přišli, tak už to všechno bylo takové zarostlé a byl to takový ohromně kouzelný kout, kde z každého koutku listinová zvyčnívala nějaká hlava nebo noha nebo ruka. No a poslední film právě, který jsem tady natáčel s Loutkám, co jsem dokončil s Loutkama, byl právě Romance z temnot. Romance to je takový zvláštní příběh člověka, který oslepne právě v momentu, kdy potkává jaksi vidinu krásné dívky a pak se mu během jeho nemoci, kdy nevidí, zdá, že k němu přichází. A vlastně většina filmu je o tom, co asi tak zhruba cítí nebo si představuje člověk, který nevidí. Hear you tell them about that. Well, did you explain to them the difficulty of suffering under the title of layout man? Yeah, ten Ken říká, že to samozřejmě to vždycky byl problém ten název. Český animovaný film má ve světě svůj zvuk a tak do Prahy přijíždějí různí hosté. Náš kreslený film Studio bratří v triku na Barrandově navštívil v červnu slavný animátor Kenneth Connors. Přiletěl z Kalifornie, kde desítky let pracoval na všech filmech klasika světového kresleného filmu Walta Disneye. A oni to dělají totiž tak, že vlastně ten scénář dostal ten layout man. Obrázkový scénář. Kenneth Connors animoval celé pasáže Disneyových filmů. Sekvenci s čarodějnici ve Sněhurce, ve fantazii oživoval tanec hodin, a tak se režiséři, animátoři, fázaři, koloristé i konturisté měli na co ptát. This is a very fast way of drawing because it's small and you don't do detail. To jsou velmi takové rychlé kresby, jenom čistě malé kresby. Filmoví loutkáři budou do konce roku pracovat pod vedením zasloužilého umělce Stanislava Látala na devítidílném projektu o českém lidovém hrdinovi, malém člověku uprostřed brutálního světa. Jiří Trnka kdysi natočil první díly této série a nové snímky na něj navazují. Ukázali jsme vám práci na několika animovaných filmech, které vznikly v Praze. Ne, na děti se nezapomíná, točí se pro ně další pohádky a večerničky, ale o tom příště v některém z magazínů o filmu. A z kterého filmu byla naše poslední reportáž? Paní Millerová teď otevře poslední dveře našeho magazínu a řekne tu památeční větu. Tak nám zabili Ferdinanda. Řekla posluhovačka panu Švejkovi, který opustil před léty vojenskou službu, když byl definitivně prohlášen vojenskou lékařskou komisí za blba. Živil se prodejem psům, ošklivých, nečistokrevných oblud, kterým padělal rodokmeny. Kromě tohoto zaměstnání byl stižen revmatismem. Kterýho Ferdinanda, paní Millerová?